A hostem interview ČT24 je budoucí hejtman Středočeského kraje Josef Řihák z ČSSD. Dobrý večer vám přeji. Hezký večer vám, paní redaktorko, i televizním divákům. Já už jsem v úvodu řekla, jak dopadlo to jednání o rozdělení sil v krajské radě, ale oproti těm původním dohadám, možná i představám si, komunisté vlastně polepšují, prosadili i jednoho náměstka. Bylo to pro vás těžké přijmout, anebo to byl ústupek, na který jste byli připraveni? Tak já si myslím, že především je nutno říct, že sociální demokracie byla tou politickou stranou, která na sebe převzala zodpovědnost za vytvoření vlády, která tady bude pevná, bude silná a povládne 4 roky a budeme tak moci plnit náš volební program. Ta to jednání je jasné, nebyla od začátku pane starosto, vy jste vyhráli, takže tu zodpovědnost, to, že jste byli první na tahu, to je logická záležitost. Teď už se prosím pojďme podívat přímo na to, jak a kdo bude kraji vládnout. Znovu se tedy vracím k tomu postu jednoho náměstka. Bylo to těžké, anebo jste na to byli připraveni náměstka dát komunistům? Tak já si myslím, že my jsme byli připraveni na jakoukoliv variantu a nebyl to ústupek sociální demokracie. Pro nás je prioritní to, že jsme sestavili vládu a budeme prostě moc prosazovat náš volební program. My jsme nabízeli spolupráci Občanské demokratické straně a žádali jsme, aby podpořili menšinovou vládu sociální demokracie. Nevyšlo to. Při prvním jednání TOP 09 řekla, že ta s náma nebude jednat vůbec, takže pak nezbylo nic jiného, než jednat s komunistickou stranou a já si myslím, že ta jednání byla seriózní a vyžaduje to tu sílu, která tady po volbách byla, protože sociální demokraté mají 20 mandátů, komunisté mají 19 mandátů a dělení v radě je 7-4. Nemyslím si, že bychom ustupovali ze svých pozic. Na druhou stranu, ale právě proto, že jste zmínil, jak dopadlo přepočítávání hlasů na mandáty, tak neměli by být komunisté ještě více v radě zastoupeni? Nemohou být teď jejich voliči zklamáni právě proto, že se mezi sebou lišíte jen jedním křeslem v zastupitelstvu? Já si nemyslím, že by voliči hodnotili komunisty nebo nás podle toho, kolik máme mandátů. Oni nás budou hodnotit podle toho, jak budeme schopni plnit volební programy, protože jak budeme třeba sociální demokraté schopni plnit naše vlajkové lodi. Víte, že to bylo například proplácení zdravotnických poplatků nebo příspěvek školákům na cesty a jiné věci, kterými tady pro lidi chceme. Podle toho nás lidi budou hodnotit. Přesto si dovolím tvrdit, že otázka rozdělení funkcí přece jen v politice je důležitá. Tak ještě znovu, když se vrátíme k volebnímu úspěchu a k volebnímu výsledku komunistů ve středních Čechách a k tomu, že teď budou mít 4 křesla v radě a vy 7, neměli mít víc? My jsme spokojeni, to je otázka pro komunisty, jestli by měli mít víc nebo měli mít méně. Když se teď podrobněji podíváme taky na to, jak si rozdělujete resorty, tak resort finanční kontroly, majetku, kultury a zdravotnictví, to by měli ovládnout komunisté, sociální demokracie chce řídit dopravu, životní prostředí, školství, regionální rozvoj, finance a sociální věci. U těch financí se zastavím. Ve finále opravdu tedy dochází k rozdělení dohledu nad těmito oblastmi? Není to zbytečné? Určitě to není zbytečné, je třeba finance rozdělit, to znamená na tu přímou účast, to znamená tvorbu rozpočtu a hospodaření, kdežto finanční kontrola, ta je o tom, jak ty finance jsou vynakládány dle zákona a komunisti prostě povedou finanční kontrolu a budou prověřovat tak, jak jednotlivé organizace, to znamená úřad, případně příspěvkové organizace, akciové společnosti hospodaří. My jsme chtěli finance z toho důvodu, protože je jedna z našich priorit je dobré hospodaření v kraji. Já jsem z města Příbrami, my máme jedno z nejnižších zadlužení, co se týká města, tak chci hospodařit i ve Středočeském kraji. To znamená, my musíme umět zastavit zadlužení Středočeského kraje a po hospodářské stránce tento obraz ve středních Čechách prostě vylepšit.
Ano, můžeme se bavit taky o zadlužení nemocnic, zadlužení v oblasti školství a podobně, ale právě proto, že teď tu říkáte, že chcete zadlužování zastavit, že s tím chcete něco udělat. Jste si jistý, že vaši partneři budou mít stejný názor, když dohled nad financemi, hospodařením a kontrolou majetku rozdělujete? Shodnete se opravdu teď na všem, je to i obsah, dejme tomu, té dohody, která není čistou koaliční dohodou. Už jste se právě na tom, že pokud jde o financování, tak zadlužování a brzda zadlužování je ta priorita, s komunisty dohodli? Určitě se dohodneme. Víte, my jsme nechtěli čistou koaliční dohodu mezi politickými subjekty, ale chtěli jsme dohodu mezi kluby zastupitelů, to znamená mezi námi, mezi zastupiteli. Co se týká financí, tak nám nic jiného nezbývá, než se dohodnout, protože přímo po ustavující schůzi zastupitelstva bude rada a rada bude projednávat již rozpočet a tento rozpočet je připravený jako vyrovnaný. Já si nemyslím, že by komunisté měli problémy s vyrovnaným rozpočtem, protože kdo dělal komunální politiku, tak ví, že všechno se rozvíjí od rozpočtu a rozpočet musí být vyrovnaný. My nemůžeme jako vláda tisknout nějaké peníze a pak prodávat různé druhoplisy. To prostě nemůžeme a to hospodaření musíme zlepšit. Od toho se všechno odvíjí. Proč vlastně nepodepisujete klasickou koaliční dohodu? Vy jste řekl, že jste chtěli podepsat dohodu, která vlastně stvrdí spolupráci jednotlivých stran a všech členů zastupitelstva, když to řeknu takto, ale je to výjimka, je to docela výjimečné, možná nestandardní pro někoho. Není to tak, že sociální demokracie zkrátka nechtěla natvrdo dát komunistům koaliční smlouvu? On si to každý musí přebrat. Někdo si to bude myslet tak, jak to říkáte. Vy, ne, já se právě nechci dostat k tomu, abychom si dodat. O tom my mysleli cokoliv. Vy mi řekněte, prosím, kdo to navrhl, kdo to prosazoval a proč? Navrhli jsme to, my komunisté to přijali, protože já si myslím, že kolikrát my si i na radnici podáme ruku a pak 4 roky vládneme na radnici, platí kolikrát i chlapské slovo. Tady jsme se domluvili, že to bude spolupráce mezi zastupiteli kluby, ale ne natvrdo mezi politickými subjekty jako takovými. Ani pro sociální demokracii není jednoduché podepisovat tyto dohody s komunisty. Vzhledem k tomu, že Občanská demokratická strana nevzala tu zodpovědnost na sebe a nepodpořila naši vládu, museli jsme prostě vyjednávat a spojili jsme se jako levice. A já si myslím, že je to o lidech, je to o těch zastupitelích jednotlivých, kteří teď musí k sobě hledat cestu a plnit volební programy. Jinak my budeme ještě na příští zastupitelstvo, to je důležité, 11.12. předkládat náš návrh smlouvy, co chceme udělat, takové takzvané programové prohlášení této vlády, která by zítra měla vzniknout na volební období, které nás čeká. A v tomto nekomplikujete si to, prosím, když se znovu vrátím k tomu, že jste sám teď v našem vysílání řekl, že pro sociální demokracii není jednoduché podepisovat dohodu s komunisty. Tak když se znovu vrátím k otázce, proč to není koaliční dohoda, když je to krajská vláda, a bude to krajská vláda, budou komunisté v radě kraje, jestli to není alibismus ze strany sociální demokracie, jak tu vládu vytvořit, jak takto s komunisty vládnout, ale na papíře mít napsáno, že to je dohodané koaliční smlouva. No určitě, já si myslím, že nemusíte přece podepisovat koaliční smlouvy, můžete mít dohody, tak jako v partnerství máte různé dohody a pak spolu celou dobu žijete. Víte, důležitý je, jak nám to půjde. Tak není to alibismus, nebo jste mi potvrdil, že je to alibismus? No tak já si myslím, že v žádném případě to alibismus není. My zcela otevřeně spolupracujeme s komunisty potuť, co nám to říká náš volební program a chceme k sobě někoho, kdo bude plnit náš volební program a za to nabízíme, že budeme plnit i jeho volební programa. Samozřejmě nejbližší volební programy ve středních Čechách nebo i v obcích, tak vždycky máme s levicí, to znamená s komunistickou stranou. Sám jste potvrzoval, že jste ale jednali s ODS, co jste občanským demokratům nabízeli? Samozřejmě, my jsme jednali první jednání, jsme jednali nejdříve i s ODS a my jsme jim nabízeli, ať podpoří menšinovou vládu a ukázali jsme jim i naše programové prohlášení, to znamená
to, co chceme za 4 roky splnit. Tam oni velké problémy neměli, oni měli problémy pouze ve zdravotnických poplacích a v proplácením autobusy pro školáky, a to jsou známé věci, ale nedokázali jsme dotáhnout tato jednání do konce, protože jakoby ty požadavky občanské demokratické strany se stupňovaly, a proto tato jednání byla ukončena. U nás byla spousta příznivců, například menšinové koalice s podporou ODS. Já 6 let vládnu v Příbrami například ve velké koalice a mám s občanskou demokratickou stranou dobré zkušenosti, ale tady to spíš bylo trošku o lidech, než o té politické straně. Prostě jsme se nedokázali s ODS shodnout. ODS nechtěla ty naše vlajkové lodi, kvůli kterým jsme od lidí dostali důvěru ve volbách. Ale zmínil jste taky problematickou oblast Středočeského kraje, to je zdravotnictví. Jak když se jenom vrátím například k tomu, co říkala už dřív, když bilancovala to předchozí volební období Dagmar Nohýnková z ODS, mimochodem dřív šéfka kontrolního výboru, tak mluvila o zdravotnictví jako o absolutním propadáku, a to z pohledu hospodaření. Bylo tedy zdravotnictví kamenem úrazu při jednání s ODS? Já bych neřekl, že to byl jediný problém při jednání s ODS zdravotnictví. Víte, tady si ODS musí šáhnout do svědomí, jak dříve hospodařila, protože úvěry pro nemocnice brala Občanská demokratická strana a největší úvěry na zadlužení Středočeského kraje, ty právě byly vzaty za Občanské demokratické strany. Bohužel my za ně tyto úvěry musíme splácet. Samozřejmě byl to i jeden z problémů. Vyvážení, pokud jde o informace, měli vrátit k předchozímu období. Nesouhlasila s některýma investičníma akcema do zdravotnictví. Ano. Ano, vy mluvíte ještě o předchozím období. Já jenom chci říci, že občanští demokraté samozřejmě především v tom jednání s vámi zmiňovali to ukončené volební období a působení třeba i dřívejšího středočeského hejtmana Davida Ráta a otázku financování středočeských nemocnic, jejich zadlužení, zadlužování a ten stav, který je teď. Kolik vás vlastně zdravotnictví stojí, když navíc musíte teď počítat s tím, že chcete splnit předvolební slib a budete dál třeba i proplácet poplatky? Tak co se týká poplatků, tak ty finance nejsou tak velké. Tady jsme se pohybovali za pololetí něco kolem 7-8 milionů korun, protože víte, že nám soud znemožnil proplácení všech těch poplatků tak, jak jsme původně chtěli. Takže ta částka ročně je kolem 12-13 milionů korun. To záleží na to, kolik nám přijde žádostí. Ta částka není velká. Je potřeba si uvědomit, že nemocnice prošly obrovskou rekonstrukcí. Tady to byly stovky milionů korun, byly to miliardy například. Bylo to kolem 3-4 miliard, a to jsou věci, které teď musíme za nemocnice splácet. Splácíme je jako Středočeský kraj, a já si myslím, že i když ta splátka až někdy do roku 2025 a do roku 2027, tak jako dobří hospodáři musíme splácet a musíme také ty finance trošku šetřit. Mimochodem, ale je to váš bývalý hejtman David Rád, který je obviněn, když teď pominu buštěhradskou kauzu, tak taky za úplatky, které měl vzít za ovlivnění soutěží na nákup vybavení pro nemocnice. To už jenom zase zmiňuji období jeho vlády ve Středočeském kraji. Když se vrátím k těm částkám, umíte vy teď vyčíslit třeba, kolik vás to zdravotnictví stojí, jestli a kolik musíte a budete dál přispívat i na provoz nemocnicím? Určitě povedeme jednání, protože některé provozy ne, že budeme omezovat, ale musí se začít šetřit, ale ono máte největší problém v současné době ve VZP, protože nemocnice, pokud já vím, a ještě jsem nepřevzal funkci hejtmana, takže nemusím přesné informace, nepodepsali smlouvy s VZP a VZP v České republice odmítá podepisovat smlouvy s nemocnicemi, ruší se tady lůžka
Česká a je to VZP, která není schopná dostat svým závazkům vůči nemocnicím. My tady máme z minulosti resty, například když pan ministr slíbil, že navýší platy a že se potom úhradovou vyhláškou ty peníze přijdou do nemocnic, tak do krajských nemocnic ještě neposlal pan ministr ani korunu. A to jsou ty věci, které teď musíme probírat. Současné finanční prostředky nám samozřejmě stačí na provoz nemocnic, ale takový ten velký boom, který tady byl, že se opravovaly obrovské areály za stovky milionů korun, myslím si, že touto cestou už dál nepůjdeme, že musíme prostě jít cestou šetřit a nabídnout lidem dobré zdravotní ošetření, nabídnout jim jakost a nabídnout jim dobré zdravotnické služby, ale dále už nebudeme takovéto velké, podle mého názoru, velké akce dělat, protože prostě na to v současné době nebudeme mít peníze. Když se ještě ale u zdravotnictví zastavíme, vy říkáte, že bude potřeba šetřit, tak šetřit v jakém smyslu? A je to tedy vizitka panování Davida Ratha, že se dřív nešetřilo? Že se mrhalo prostředky ale do zdravotnictví ve středočeském kraji? Určitě ne, tak vy říkáte, musí se šetřit, tak vy jste měli hejtmana v předchozím období. Já když budu opakovat, dobře, já počkám. Můžu? Znova budu opakovat to, že veškeré úvěry za těch 6 miliard si vzala Občanská demokratická strana. Takže podsouvat bývalému hejtmanovi Davidovi Rátovi, že neuměl šetřit to, já bych si nedovolil určitě takto říct. Na druhou stranu, tyto nemocnice byly vysoutěženy za Petra Bendla, tyto opravy. David Rát, nebo za Davida Ráta, to zastupitelstvo, tyto opravy dokončilo. No a na nás teď čeká, abychom to všechno spláceli, a to je ve 100 milionech ročně až do roku 2027. A to, že se bude šetřit, paní redaktorko, dneska se šetří všude. My jsme zvyklí šetřit i na městě, to znamená, my ten rozpočet, který jsme sestavili a budeme vyvyšovat, jsme schválili jako vyrovnaný. To znamená, že nechceme zadlužovat Středočeský kraj, doděláme veškeré investice, které jsou tak říkajíc pod smlouvou, které jsou rozdělené. No a poté uvidíme někdy květen, červen, jak vypadá hospodaření, podle mého názoru, a můžeme dál rozvíjet některé investiční věci. Jinak na provozní náklady jako takové do škol, do nemocnic, do sociálních služeb, samozřejmě s tím rozpočet krajský počítá. Já jsem měl na mysli spíše investiční akce, které se v kraji pohybovaly v řádu miliard korun, pokud do toho dáme i evropské fondy. Když se ještě zaměřím na další problematickou oblast, to je doprava, dopravní obslužnost, už zrušené tendry, vyhlášené taky za vlády Davida Ratha, ale budeme teď aktuální především proto, že vy stojíte před rozhodnutím, jestli a jak moc spojit otázku dopravy s hlavním městem. Pro co jsou sociální demokraté? Tak sociální demokraté jasně říkají, že jsme pro jednání s Prahou. To znamená, že my chceme propojit středočeský integrovaný systém s pražským integrovaným systémem. Já si myslím, že by bylo chybou, pokud by středočeský kraj přihlížel Prahu nebo naopak Praha středočeský kraj, protože my jsme na Praze závislí, tak jako Praha na nás. Tvoříme prstenec kolem Prahy. Naše doprava, co se týká například silnic, tak je jedna z nejvíce zatížených, co se týká ale ty autobusové dopravy, tak budeme rozvíjet železniční dopravu, příměstské spoje, ale samozřejmě ty jednání s Prahou bychom určitě měli zintenzivnit, což v minulosti možná nebylo, a já si myslím, že jsme s Prahou na sebe co nejvíce závislí a že to bude jeden z prvních úkolů, který sociální demokracie bude muset tady začít dělat. Takže například středočeská poslankyně TOP 09 Helena Langšádlová už nebude říkat, že kraj pokračuje v jakési dopravní izolaci? A víte, paní Langšádlová za TOP 09 a toho napovídala, otázka je, co v životě udělala. Ona třeba tady mluví, že jsme nejednali s pražskou integrovanou dopravou, což jsem byl informoval, že byl lež. Samozřejmě středočeský kraj jednal. Otázka je v té intenzitě a umění se prostě domluvit. To samé já říkám, chceme jednat i s fakultními nemocnicemi v oblasti zdravotnictví, protože tady středočeský kraj má
fantasticky vybavených 5 nemocnic a tady v Praze máte fakultní nemocnice a já si myslím, že jsme na sobě natolik s Prahou závislí, že bychom měli víc vzájemná jednání, protože jenom při vzájemných jednáních můžeme dosáhnout toho, že Pražáci, tak Středočeši z toho můžeme mít užitek. Když se ještě vrátím k tomu, co vás teď čeká, tak vy jste už dal najevo, že se vzdáte postu starosty Příbrami, že ale už taky víte, kdo by vás mohl nahradit. Kdo to je? Tak samozřejmě i hned se vzdám postu starosty v městě Příbram. Co se týká, kdo mě nahradí, bude to sociální demokrat, to jméno, bude to člen zastupitelstva nebo členka zastupitelstva. To jméno nebudu říkat do médií, to jméno oznámím klubu zastupitelů a sociální demokracie. A samozřejmě pokud sociální demokracie mého nástupce schválí, tak to projednáme s koaličním partnerem, což je Občanská demokratická strana a pak toto jméno můžeme dát do médií. A zítra tedy na ustavujícím jednání krajských zastupitelů čekáte, že vše proběhne podle plánu? No, tak samozřejmě já čekám, že vše proběhne na ustavujícím zasedání zastupitelstva podle plánu. Bylo by to špatně, abych nečekal, že to proběhne podle plánu. No, například to riziko, o kterém se mluvilo už minulý týden, stále jakási snaha sociální demokracie jít do nějaké menšinové vlády, je obrovské riziko zkusit to třeba s menšinovým návrhem na zastupitelstvu, počkat si na každý jednotlivý hlas, buď ODS, TOP 09. My jsme dneska podepsali jsme smlouvu o dohodě mezi zastupiteli sociální demokracie a zastupiteli komunistické strany a smlouvy jsou o toho, aby se plnily. To znamená, po celé období 4 roky sociální demokraté budou tuto smlouvu dodržovat. Vy určitě víte, že jsou kraje, kde nástup komunistů do vedení krajských vlád provázejí taky protesty, zmíním třeba Jižní Čechy, Ústecký kraj. Cítíte kolem sebe nějaké napětí, když mluvíte s občany, čekáte taky nějaké protesty i u vás? Já jsem opakovaně vyzýval Občanskou demokratickou stranu, aby vedla ve středních Čechách jednání se sociální demokracií, protože když mají ve volebním programu, že neumožňují vládnout komunistům na kraji, tak prostě tu šanci tady pravice měla. Jedna část pravice, TOP 09, paní poslankyně Langšádlová, ta nám řekla, že s náma jednat nebude vůbec se sociální demokracií a občanský demokraté protahovali a neměli vůli na tom se s námi domluvit. Znovu se zeptám, prostě když jdete po Příbrami, nebo když teď se setkáváte s občany, ptám se na lidi, kteří nemají funkce, nejsou ve stranách, nejsou to vaši partneři. Dobře, samozřejmě, když jdu po Příbrami s občany, tak věřte tomu, že oni mají úplně jiný starosty, než aby mi říkali, jestli vytvoříme koalici s ODS-kou nebo s komunisty. Oni potřebují zaměstnání, protože tam je 9% nezaměstnanost. Bojí se toho, co se jim zase od ledna všechno zdraží a jestli vůbec budou mít peníze na to, aby si dobře žili. Víte, já jako starosta vím, kolik lidí musím podepisovat, například výpovědi z bytů, protože maminky s dětma, když má 2-3 děti a manželí neplatí alimenty, jak na tom jsou špatně ty lidi, ty mají úplně jiný starosti. A já bohužel, vám budu muset, pane budoucí hejtmane, byli voleni proto, že pravice tady vládne v této zemi a vládne velice špatně. Josef Řihák, budoucí hejtman Středočeského kraje, na shledanou. Hezký den, na shledanou.